Dobrý den, vážení diváci. Velká tramvajová spořilovská výluka je ve své zhruba polovině. První fáze, která začala v květnu, jste mohli vidět na metrobusu. Druhá fáze o prázdninách jste nemohli vidět na metrobusu. A dneska se podíváme na její třetí fázi na metrobusu. Zatímco v druhé etapě končila jedenáctka v zastávce pod Jezerkou pomocí Kalifornienu, ve třetí etapě už je zavřená celá spořilovská trať, a tak tramvaje 11 a 14, které tam jezdí, se teďka otáčejí na Spořilově. Ti vyhnali 13 na ještě kratší trasu na Zvonášku. Kromě toho tady můžeme poměrně pohodlně přestoupit z nebo na náhradní linku X11, která nás doveze o pár zastávek dál. Bohužel skutečně jen pár zastávek, jede přes horky a výstupní má na Kloboučnické, kde se buď rovnou obrací kolem Paloučku, anebo zajíždí za roh na pauzu. Dál už se tedy dostaneme jenom pěšky, anebo velkou oklikou autobusem 188, na který přestup vypadá asi tak, že každý druhý cestující chodí okolo kolem Kloboučnický a hledá, odkud kam vlastně jede. Jak jsme si jistě všimli, tramvajová trať v těchto místech už je skoro hotová. Jediný, co se dokončuje, je most přes Botič, a když se do pár týdnů stihne, tak by tramvaj potom mohla jezdit zase o pár zastávek dál. Kromě toho, od Michalské autobusy zase jezdí, a to jenom po dočasně zřízenou zastávku nad Vinným potokem, kde zase 196 končí a obrací se na druhou stranu. Aby se tu autobusům dobře obracelo, byl tu pro ně zřízen kruhový objezd, který využívají ty linky, které potom jedou nahoru na Ukrajinskou, včetně linky K, kterou si zaplatil Kaufland pro své zákazníky. Jak tedy vidíme, oprava se nějak zvlášť neposunula, ale výlukový opatření se mění už asi po třetí. Není pak divu, že jsou cestující dost zmatení a pořád to nechápou. Otázka, jestli by nebylo lepší prostě celý rok tu výluku udělat stejně. A tak nám nezbývá nic jiného, než natočit i některou z následujících etap. Nezapomeňte prosím napsat komentář nebo naše video sdílet a ahoj.